případě, že se budete chtít podívat na to, jak zpracováváme všechny dokumenty, tak bych vás chtěla nalákat na to, jakým způsobem se do výuky může dostat třeba projektová výuka nebo zážitkové, prožitkové učení, ale i práce s digitálními technologiemi. V dokumentu v hlavním směru najdu všechny důležité podklady k tomu, jak v Národním pedagogickém institutu se začne tvořit revidovaný rámcový vzdělávací program. Dokument Hlavní směry revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání bude obsahovat hodnotový a koncepční rámec budoucího RVP. Ten dokument předepisuje, že to budoucí kurikulum bude dostatečně nové pro ty, kteří tu svoji vizi mají, a nebude je naopak omezovat. Obsahem toho dokumentu je vlastně popis očekávaného stavu, který přijde, a popis cesty, která by nás k tomu měla vést. Nebude to dokument, kde najdete konkrétní otázku, zda se budou nebo nebudou učit Newtonovy zákony, ale dozvíte se, jakým způsobem pracovat s rámcovými vzdělávacími programy, jak se budou nebo nebudou měnit disponibilní hodiny. Dále tam najdeme novou věc, kterou jsou modelové školní vzdělávací programy pro ty, kteří by třeba chtěli učit nově a neví jak. Na revizi rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání a hlavně na těch hlavních směrech pracuje expertní panel, který se vašimi připomínkami bude odpovědně zabývat. Prosím, pošlete je, jinak o nich vědět nebudeme.